Kvantový procesor je nakonec jen velmi studený kus kovu. Když odstraníte diagramy, fotografie z tiskových konferencí a křišťálové kryostaty, zářící na portrétech laboratoří, co zůstane, je malý čip. Menší než nehet na některých místech. Suspendovaný uvnitř vakua. Ochlazený na teplotu nižší než pozadí prázdného prostoru, kolem 15 milikelvinů, chladnější než prázdnota mezi galaxiemi. A uvnitř toho chladu se děje něco, co inženýři nedokáží plně vysvětlit. Není to porucha, není to průlom, je to něco tižšího než obě tato slova. Vzor v šumu. Podpis ve způsobu, jakým určité kubity ztrácejí své informace. Způsob, jakým by je neměli ztratit. Nejmenší podle křivek v učebnicích, které jsme kreslili poslední 40 let. Toto je příběh procesoru Condor od společnosti IBM. 1121 kubitů. Největší supravodivý kvantový čip, který byl kdy postaven, když byl představen na konci roku 2023. A stále jeden z nejvíce studovaných kusů hardwaru v tomto oboru, jak procházíme výzkumným cyklem od roku 2025 do roku 2026. A je to příběh malé, tvrdohlavé anomálie, kterou výzkumníci tiše sledovali v publikované literatuře. Včetně prací, které se objevily v časopise Nature Physics a diskusí v Quantum Magazine, které se dosud odmítají usadit do čistého vysvětlení. Chci být opatrný se svými slovy, protože titulky kolem tohoto tématu dělají něco, co nemám rád. Říkají, že Condor vzdoroval kvantové mechanice. To není pravda. Kvantová mechanika je, podle každého měření, které máme, stále nejpřesnější fyzikální teorií, kterou lidé kdy zapsali. Co Condor udělal, co může stále dělat, je něco subtilnějšího. Vytvořil data, která neodpovídají našim současným modelům, jak by měl velký kvantový systém dekoherovat. A to jsou velmi odlišné věty. Dovolte mi vás provést tím způsobem, jakým to dělali inženýři. Pomalými kroky, postupně. Způsobem, jakým byste sledovali jemnou prasklinu v kusu skla. První věcí, kterou je třeba pochopit, je, co vlastně qubit je v fyzikálních termínech na čipu jako Condor. Je to malý supravodivý okruh, obvod vyrytý v kovu, který se chová jako umělý atom. Když ho ochladíte dostatečně, elektrony uvnitř se spojí a proudí bez odporu a okruh začne oscilovat mezi dvěma energetickými stavy. Tyto dva stavy jsou vaše 0 a 1. Kvantová část, ta část, která z něj činí něco víc než obyčejný bit, spočívá v tom, že okruh může současně držet obě v křehké superpozici, dokud něco nenaruší jeho stav. To narušení se nazývá dekoherence a dekoherence je nepřítel. Každý kvantový inženýr na světě se v jistém smyslu snaží bojovat proti dekoherenci. Cizí teplo, elektromagnetický šum, kosmický paprsek procházející čipem, dokonce i slabé vibrace samotné budovy. Všechny tyto faktory mohou zhroucení křehkého kvantového stavu a proměnit vaši krásnou superpozici v obyčejné klasické informace. Nepoužitelné proto, co jste se snažili počítat. Po desetiletí jsme měli čisté matematické modely toho, jak by se dekoherence měla chovat. Křivky jsou dobře známé. Exponenciální úbytek. Předvídatelné časové škály. T1 a T2. Dva parametry, které přibližně popisují, jak dlouho může qubit udržet svou energii a jak dlouho může udržet svou fázi. Měříte je, vykreslíte je a pokračujete dál. To je učebnice. To by se mělo stát. Tady začíná vyšetřování. Jak se procesor od IBM zvyšoval z 127 kubitů Eagle na 433 kubity Osprey a poté na 1121 kubitů Condor, výzkumníci začali vidět něco, co nečekali. Při malém počtu kubitů se dekoherence chovala normálně, čísla odpovídala modelům. Ale jak se systém zvětšoval, určité korelace začaly vyrůstat v šumu. Jemné. Takové, které uvidíte pouze, když máte dostatek kubitů na to, abyste prováděli statistiku. Konkrétně, když jeden kubit dekoheroval, někdy, nevždy, ale dost často, aby to bylo statisticky zajímavé, sousední kubity vykazovaly koordinovaný posun ve svém chování.
jako by naslouchali. O tom jsem přemýšlel několik týdnů, snažit se najít správný způsob, jak to popsat, aniž bych to přeháněl. Nejbližší analogie, kterou mohu vymyslet, je akustická. Představte si místnost plnou ladících vidlic, každá z nich zpívající na mírně odlišném tónu. Očekáváte, že se nakonec začnou ladit nezávisle. Každá ztrácí svůj tón ve svém vlastním čase z vlastních důvodů. Ale místo toho začnete vnímat, že když jedna vidlice jde dolů, ty poblíž ní se někdy také posunou dolů tím samým směrem ve stejném okamžiku. Ne proto, že by se dotýkali. Ne kvůli nějakému drátu mezi nimi. Prostě korelované. To není to, co standardní modely šumu předpovídají. Výzkumníci v IBM Quantum Network, Sdružení univerzit, národních laboratoří a partnerských institucí, které mají přístup k těmto procesorům, začali publikovat o těchto korelovaných chybových událostech zhruba od roku 2021. Tento jev má v literatuře název korelovaná dekoherence nebo někdy nelokální chybové výbuchy. A do roku 2024 a do roku 2025 s většími datovými soubory Condor a počátečním porovnáváním jeho nástupnické architektury Kookaburra se diskuse v Nature Physics posunula od otázky, zda je to skutečné, k otázce, co to vlastně způsobuje. Tento posun je důležitý, protože kandidáti nejsou nudní. Zastavte se na chvíli se mnou, protože tohle je část příběhu, kterou považuji za skutečně krásnou způsobem, který nemá nic společného s reklamou. Vytvořili jsme stroj tak citlivý, že si už nemůžeme být jisti, odkud jeho šum pochází. Některé z vedoucích hypotéz jsou obyčejné. Možná jsou to kosmické paprsky, vysokoenergetické částice z hlubokého vesmíru, které narazí do čipu a uloží energii, která se šíří napříč několika kubity najednou. Existuje dobrý důkaz pro toto. Experimenty v několika laboratořích, včetně podzemních testů, ukázaly, že ochrana proti kosmickým paprskům měřitelně zlepšuje koherenci. Takže část korelovaného šumu je téměř jistě to. Připomínka každých pár sekund, že vesmír stále prochází námi. Další hypotézy jsou podivnější. Otrava kvaziparticemi, zbloudilé nepared elektrony, unikající do supravodivého obvodu a narušujícího způsoby, které se šíří. Dvoustupňové systémy v substrátu, drobné defekty v materiálu čipu, které se přepínají tam a zpět a nepředvídatelně se spojují s kubity v jejich blízkosti. Fononové laviny, zvukové vlny v křemíku vyvolané nějakou místní událostí, které se šíří dostatečně rychle, aby popohnali více kubitů, než se rozptýlí. Každý z těchto mechanismů je skutečný, zdokumentovaný. Žádný z nich jednotlivě plně nevysvětluje vzory, které jsou vidět na úrovni Condor. A pak je tu filozofická otázka. Ta, o které se hůře píše, aniž bychom sklouzli do jazyka, který algoritmy YouTube odměňují a fyzikální katedry nenávidí. Otázka je následující. V určitém okamžiku, když vybudujete kvantový systém tak velký, jsou zjednodušující předpoklady našich standardních modelů dekoherence jednoduše nedostatečné. Nechybné, nedostatečné. Je v tom rozdíl. Kvantová mechanika jako teorie je výborně testována na malých škálách. 2 kubity, 10 kubitů, 100 kubitů. Můžeme napsat rovnice a sledovat, jak fungují. Ale zákony škálování ve fyzice mají dlouhou, pokornou historii porušování neočekávanými způsoby. Fluidní dynamika se chová jedním způsobem pro jednotlivou kapku, jiným způsobem pro oceán. Gravitace se chová jedním způsobem pro planetu, jiným způsobem na okraji černé díry. Proč by měl šum uvnitř mřížky tisíce kubitů dodržovat stejné úhledné exponenciály, které používáme k popisu páru? Toto je něco, co někteří výzkumníci v oboru jemně zmiňovali na konferencích a v přehledech. To, že vzdorování kvantové mechanice je špatná fráze, ale odhalení hranic našich efektivních modelů by mohlo být tím správným. Matematika, kterou používáme k popisu skutečného fyzikálního systému s mnoha těly na čipu,
není stejná jako základní teorie. Je to soubor aproximací, užitečných, mocných, ale aproximací. A aproximace mají hrany. Kondor může sedět blízko jedné z těchto hran. To není krize. Takto se děje pokrok. Chci přinést něco konkrétního, protože jsem nějakou dobu mluvil v abstrakcích. V sérii článků a předtisků v průběhu roku 2024 a 2025 práce, které byly pokryty v Quantum Magazine a v publikaci blogu IBM Research, trend směřoval k tomu, co se nazývá kvantové počítačství odolné vůči chybám. Myšlenka je jednoduchá na vyjádření a brutální na implementaci. Vytvořit korekci chyb v samotném systému, takže i když jednotlivé kubity selžou, logické informace, které kódují, přežijí. Veřejně dostupná roadmapa IBM na to už léta ukazuje. Kondor byl mezistupněm. Ale každý plán odolný vůči chybám předpokládá něco konkrétního o tom, jak se chyby chovají. Předpokládají, že chyby jsou převážně lokální, převážně nezávislé, převážně malé. Korelované nelokální nárazy chyb porušují tyto předpoklady, což znamená, že celá architektura odolnosti vůči chybám, na kterou se obor spoléhá, musí být přepracována, aby je zohlednila. Nové kódy, nové rozvržení, nové způsoby distribuce logických kubitů napříč fyzickým čipem, aby jediný šum korelovaného šumu nespůsobil kolaps celé výpočtu. To je skutečný příběh podtitulky. Ne, že by kvantová mechanika byla rozbitá. Ne, že by Kondor zachytil signál z něčeho nevysvětlitelného. Ale generace inženýrů v tuto chvíli, v reálném čase, musí přestavět své předpoklady o tom, co je šum v dostatečně velkém kvantovém stroji. To je pro mě zajímavější než jakékoliv zrušené rámování. Existuje moment, ke kterému se stále vracím. Přečetl jsem to popsáno v souhrnu konference, parafrázováno. Není to přímý citát, takže to takto sformuluji. Výzkumníci pracující na těchto velkých procesorech popsali zkušenost zahledění se na teplotní mapu korelací chyb a krátce pocítili, že se dívají na něco živého. Vzory, které pulzovaly, oblasti, které se rozsvítily společně. Geografie selhání, která neodpovídala ničemu v návrhových souborech. Samozřejmě, že to není živé. Je to čip, je to kus vzorového hliníku a niobia na křemíkové desce v mrazáku. Vzory jsou statistiky. Pulzy jsou šum. Ale lidský zážitek sledování systému, který jste postavili, jak se chová způsoby, které jste nepředpověděli, v tom pocitu je něco, co si myslím, že každý inženýr, každý vědec, každý, kdo kdy pracoval blízko s komplexním strojem, by rozpoznal. Nástroj učí lidi, kteří ho postavili. A teď, a to je část, kde musím být opatrný, protože právě zde žije spekulace. Jedna hypotéza, která byla vznesena v širší fyzikální literatuře, a chci zdůraznit, že to zůstává nepotvrzené a není to mainstreamová interpretace, je, že nějaký zlomek korelované dekoherence ve velmi velkých kvantových systémech může nést podpisy fyziky, kterou jsme plně neintegrovali do našich modelů. Možnosti, které lidé navrhli na různých úrovních vážnosti, zahrnují jemné gravitační efekty na kvantovou koherenci, exotické interakce, temné hmoty se supravodivými obvody nebo, nejskromněji, jednoduše bohatší strukturu environmentálního spojení, než naše současné Hamiltoniány popisují. Žádná z těchto hypotéz není stanovena. Většina z nich jsou menšinové názory. Silný konsensus je, že anomálie budou nakonec vysvětleny běžnou fyzikou, kosmickými paprsky, defekty materiálu, kvazičásticemi, fonony, aplikovanými pečlivěji. Ale to, že vážní fyzici jsou ochotni zmínit i exotičtější možnosti v tisku, v reálných časopisech, naznačuje něco o tom, v jakém jsme okamžiku. Operujeme na úrovni, kde data začínají překonávat model. A když se to stane, historicky, pokaždé se něco naučíme. Co to něco bude, skutečně zatím nevíme. Přiznám se k něčemu, nevím, jak tento příběh skončí. Četl jsem o tom měsíce a upřímná odpověď je, že vysvětlení se stále vypracovává.
Papír po papíru, pokus po pokusu. Když to sledujete, možná už existuje v literatuře účet, který většinu hádanky objasňuje. Nebo také nemusí. Kvantový hardware se v některých směrech pohybuje rychle a v jiných velmi pomalu. Co se mi neustále vrací, je podivnost samotné situace. Postavili jsme stroj, aby dělal matematiku. Ochladili jsme ho na vzdálenost vlasu od absolutní nuly. Izolovali jsme ho od světa tak úplně, jak to naše inženýrství umožňuje. A svět, jak se ukazuje, se stále dostává dovnitř. Kosmické paprsky stále procházejí. Defekty v křemíku stále blikají. Čip stále humuje stlumeným korelovaným šepotem prostředí, které jsme ještě úplně nenazvali. V tom je tichá poezie. Nejdůležitější objekt, který umíme postavit, je stále nějakým způsobem v dialogu se vším kolem něj. Tak tady vás opouštím, ne s odpovědí, s otázkou, kterou si inženýři stále kladou. Pokud kvantový procesor dostatečného měřítka produkuje korelace, které žádný z našich standardních modelů nepředpovídá, a pokud tyto korelace odolávají každému běžnému vysvětlení, které na ně vrhneme, co nám to říká o čipu, o teorii, o předpokladech, o kterých jsme nevěděli, že je děláme, možná nic, možná zlepšení, možná víc. Data z Condora se stále analyzují. Kookaburra se stále charakterizuje. Práce se stále píší. A někde, právě teď, v laboratoři, kde je nejhlasitějším zvukem hučení chladicího zařízení, několik lidí sleduje tepelnou mapu chyb a snaží se rozhodnout, zda se dívají na šum nebo na lekci. Budu také sledovat. Pokud jste to dotáhli až sem, skutečně děkuji, že jste spolu s něčím tak pomalým. Většina toho, co se online nazývá kvantovými novinkami, je polohlasné a tento příběh si zaslouží víc než to. Pokud byste chtěli více epizod, které projdou malebnou cestou skutečnou vědou, tlačítko pro odběr je tam dole. Bez tlaku. Další signál, který sledujeme, je starší, mnohem starší a nepocházel z čipu.